Jak posílit imunitu? Pravidelným pohybem, ale nepřepínejte se, radí odborníci. Pravidelný pohyb na čerstvém vzduchu je lepší než jakákoliv pilulka. Nejenže vám zlepší náladu, ale i imunitní odpověď na patogeny. Nic se však nesmí přehánět. Ideální je střední intenzita, kterou snadno udržíte při jízdě na koloběžce. Podle posledních výzkumů vaši imunitu nejlépe nastartuje venkovní aerobní aktivita střední intenzity, trvající 30 až 60 minut, za předpokladu, že ji provádíte alespoň 5 dní v týdnu, případně 150 až 300 minut týdně. Studie profesora Nýmena uvádí, že pravidelné aerobní cvičení střední intenzity, tempo, u kterého jste schopni mluvit, ale už nespívat, dokázalo u dospělých ve věku od 18 do 85 let snížit počet respiračních onemocnění i jejich závažnost až o 45 ve srovnání s neaktivními jedinci. Studie sledovala tisíc a dvě osoby a probíhala po dobu 12 týdnů v podzimním a zimním období. Jak fyzická aktivita zlepšuje práci imunitního systému? Podle profesora Nímena množství bílých krvinek v krvi během dne kolísá, když je tělo v klidu, přebývají především v tkáních a orgánech imunitního systému, jako je brzdík, slezina či mízní uzliny. Během fyzické aktivity se zvyšuje průtok krve i lymfy, a s ním i počet bílých krvinek cirkulujících tělem. Ty se zároveň pohybují vyšší rychlostí a tak se dřív dostanou k patogenům, virům, bakteriím, mikrobům a podobně, které na místě zlikvidují. Tato zvýšená činnost imunitního systému sice asi po třech hodinách od cvičení odezní. Ale pokud se fyzické aktivitě věnujete každý den, nemají patogeny velkou šanci se ve vašem těle zabydlet. Z toho také vyplývá, že pravidelnost je pro posílení imunity mnohem důležitější než velké nebo nárazové sportovní výkony. A proč raději cvičit venku? Protože pohyb na čerstvém vzduchu zvyšuje odolnost sliznic dýchacího systému. Během něj se zvyšuje tvorba hlenu, který funguje jako ochraná vrstva před vniknutím virů a dalších patogenů dál do těla. Naopak suchý a teplý vzduch sliznice vysušuje a tím snižuje jejich obranou funkci. Dejte si ale pozor na nepřiměřenou zátěž. Vyčerpávající cvičení. Náročný vícefázový trénink bez adekvátního odpočinku a doplňování sacharidů, totiž zapříčiní vylučování stresových hormonů a snížení imunitní odezvy organismu, a to až na několik dní po sportovní zátěži. Náročnější fyzické aktivity, trvající déle než 90 minut, nejsou tedy v této době, kdy si potřebujeme zvýšit odolnost organismu, tím nejlepším nápadem. Odborníci také varují před fyzickou zátěží v době, kdy už pocitujete první příznaky chřipky nebo onemocnění COVID-19. Intenzivní cvičení v akutní fázi nemoci může vést k jejímu prodloužení a závažnějšímu průběhu, a to i u mladých dosud zdravých lidí. Koloběžka vám nastaví správné tempo. Největší zdravotní benefity vám přinesou aerobní aktivity, při nichž se přiblížíte asi 60 vaší VO2 max, tedy maximálního množství kyslíku, které dokážete během fyzické aktivity využít. A nebo aktivity probíhající v pásmu 60 až 70 vaší maximální srdeční frekvence. Tu přibližně odhadnete, když od čísla 220 odečtete svůj věk. 60 z výsledku je pak kýžená tepová frekvence. Tyto hodnoty jednoduše bez hlídání a počítání dosáhnete jízdou na koloběžce, která navíc do pohybu zapojuje svaly celého těla. Koloběh je vhodný i pro lidi s nadváhou, protože šetří klouby a udržuje tepovou frekvenci v hladině, v níž se spalují tuky. Navíc na koloběžce můžete jezdit i v průběhu chladnějších měsíců roku. Stačí se jen dobře obléct. Přidejte další aktivity, které vás budou bavit. Abyste u pohybu vydrželi, doporučujeme vybrat si několik aktivit, které vás budou bavit, a ty v průběhu roku střídat. Jízdu na koloběžce kombinujte například s rychlou chůzí, joggingem, spojení chůze a běhu v létě s plaváním či během. S tím ale nakládejte obezřetně, obzvláště pokud jste začátečníci. Koloběžku využijte také co by dopravní prostředek na cestu do práce. Docílíte tak kýžené pravidelnosti, pokud tedy nepracujete z domu, vyhnete se davům v hromadné dopravě a také přispějete ke snížení CO2 v ovzduší. Co dodat závěrem? Pravidelná fyzická aktivita Prováděná nejlépe venku na čerstvém povětří, je jedním z mnoha důležitých faktorů, který pomáhá imunitnímu systému lépe fungovat. Když k ní přidáte vyváženou stravu s dostatkem proteinů, vlákniny, vitaminů a stopových prvků, 7 až 8 hodin spánku denně a nízkou úroveň mentálního stresu, máte účinné zbraně, jež bez vedlejších účinků podpoří vaše zdraví.